Takže čau, vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na novelu Kuře Melancholik od Karla Šlejhara. Ale ještě než začneme, tak chci hned na začátek říct jednu nebo dvě organizační záležitosti. E, jelikož teď nám de facto už začínají maturity tenhle týden, že v příštím měsíci nebo třech týdnech chci dělat hlavně rozbory pro maturanty. A zatímco zbytek roku si víceméně dělám, co chci, nebo co chce některý z mých patronů, tak teď bych chtěl vážně spíš zpracovávat epizody o které máte zájem vy jakožto maturanti. A ono není úplně snadné vybrat, protože na jednu stranu mi pořád někdo píše komentáře pod random videa, že mám udělat knihu XYZ, jenže problém je, že já bych to potřeboval mít někde schrnuté. A takže si prosím pište pod video, případně dávejte lajky komentářům, které po chtějí nějaké knihy, které by se hodily i vám. No ono fakt není snadné témata videí vybírat, když těch kandidátů na rozbor jsou pořád stovky, že jo. Pokryl jsem zatím třeba jenom tři, čtyři díla od autorů, jako je Shakespeare, nebo Karel Čapek, Vítězslav Nezval a podobní. A zkrátka ten literární kánon je tak obsáhlý, že nikdy pořádně nevím, jakou knihu mám zrovna rozebrat. Když už mám teď, myslím, pokryté ty úplně nezbytné základy, jako je Mácha, Erben, Molière, Roma, a Julie nebo Stařica moře. Tak a druhá věc, mám Rímu, takže se omlouvám, pokud mě občas bude hůře rozumět a taky to dneska asi pohrnu rychleji k závěru než obvykle, protože se necítím úplně dobře. No ale to jen tak na úvod a teď tedy kuře Melancholik, kratičká novela z konce 19. století, než se v našem prostředí v podstatě stala synonymem uměleckého hnutí zvaného naturalismus. Ačkoliv si ještě povíme, že to s tím zařazením k naturalismu taky není zas tak úplně jednoduché. Nicméně jako obvykle začnu základními informacemi, jako je život a dílo autora, děj knihy a takové ty blbůstky, na které se vás nejspíš budou ptát ve škole, tedy kontext, vypravěč, postavy a tak podobně. No. A pokud jde o autora, tak Josef Karel Schleihar se narodil roku 1864 a zemřel relativně mladý v roce 1914. A pocházel ze středostavovské česko-německé rodiny, ale jelikož to mezi rodiči jaksi nefungovalo, detaily nevím a ani mě nezajímají, tak malého šlejhara vychovávala jeho babička, která vlastnila mlín a Ashley Harp pak studoval na univerzitě chemii, ale jako každý správný spisovatel studia nedokončil a celý život měl problémy se se stále zaměstnání. A když už je řeč o nestálosti, tak ani jeho rodinný život v dospělosti nebyl o moc šťastnější než v dětství. Ostatně každý správný naturalista vám řekne, že lidé jsou předurčeni prostředím, ve kterém byli vychováváni, takže žil zcela v duchu naturalistického světonázoru. A zemřel teda v necelých 50 letech na rakovinu, aniž by se z něj kdy stal skutečně úspěšný a vydělávající spisovatel. Což ale neznamená, že některá jeho díla nebyla už za jeho života uznávána čtenáři i kritikou. Prostě se z něj akorát nestala spisovatelská superstar. A přestože v hlavách většiny Čechů, myslím, zůstává Šlejhar spíš autorem jedné knihy, tak ve skutečnosti toho kromě kuřete napsal vážně hodně. Řekl bych kolem dvou desítek rozsáhlejších pros a ještě více povídek. A pro většinu z nich společně platí to, že velice pesimistickým pohledem popisují zlo lidí. Jejich krutost především ve vztahu k bezbraným. No, hlavně dětem a zvířatům, ale příležitostně i k chudem nebo nějak, dejme tomu, fyzicky nebo psychicky postiženým lidem. S tím, že prakticky nikdy v jeho knihách nenalezneme nějaký skutečný odpor. Většinou se ti malí a utlačovaní prostě jen nechávají šikanovat a týrat. Zároveň pokud jste četli jenom kuře Melancholika, mohli byste mít dojem, že Šlejhar nějak navazuje třeba na tradici českého venkovského realismu. No což je sice pravda, ale jenom částečně. Napsal totiž i prozy z městského prostředí, jo, třeba peklo nebo z Prahy. A kromě toho venkovští realisté, jako dejme tomu že Holeček nebo Karel Václav Reis, sice venkov úplně jako neidealizovali, na rozdíl třeba od Němcové, ale zároveň ani nedémonizovali. Zatímco u Šlejhara mám spíš pocit, že mu celý ten konzervativní a tradicionalistický venkovský prostor vyloženě lezl na nervy, nebo že ho přímo nesnášel. Respektive u venkovských realistů jsme většinou sledovali více či méně vyrovnaný souboj dobra se zlem, progresivismus s tradicí, nebo rodičů s dětmi. Ovšem u Šlejhara je přeci jen nejčastějším scénářem příběh nějakého bezbraného jedince, které je jeho absolutně zlé a zkažené a bezcitné okolí systematicky likviduje. A tím se myslím pěkně dostáváme k samotnému ději knížky Kuře Melancholik, pro kterou vše zmíněné platí. Jo. A tahle novela je velice krátká, řekl bych kolem dvou hodin rychlejší četby. Samotný děj by se myslím dal schrnout ve třech, čtyřech rozvitých souvětích. A než se do toho pustím, tak zopakuju svou oblíbenou frázi, že nemáte důvod si tu knihu nepřečíst sami. Ale pokud z nějakého důvodu nechcete nebo nemůžete, tak Jenom upozorňuji, že náš spřátelený kanál Ta svět Dodo nahrál na YouTube audioknihu. A přestože tajemné Dodo, tuším, ještě chodí na střední školu, tak ta audiokniha je v podstatě profesionálně udělaná. Je výborně načtená, má hudební doprovod a nebýt příležitostných nevystřižených přeřeků, tak bych fakt jako nepoznal, že to není načtené nějakým profesionálním hercem nebo recitátorem. A samozřejmě někteří lidi vám budou říkat, že audioknihy nemůžu nahradit vlastní četbu. To je pravda hlavně v případě náročnější literatury, poezie či dramatu, ale Kuře Melancholik není dost komplikovaná kniha na to, abych trval na tom, že ji studenti musí číst sami. Takže ode mě máte povolenou audioknihu, i když vaši učitelé češtiny nemusí souhlasit. A pokud jde tedy o ději, tak malému klukovi, bezejmenému, na vesnici zemře matka, kterou samozřejmě brzy po pohřbu nahradí zlá macecha. Jak to tak chodí. A ta macecha dítě celkem vypočítavě a vypočítaně šikanuje, Postupně ho zbavuje všech jistot a radostí. Staré služebnictvo, které mělo rádo dítě i jeho matku, tak to nahradí macecha svými vlastními služebníky, kteří jsou jí loajální a jsou stejně zlí jako ona. S tím, že otec dítě dítěte doděje prakticky nezasahuje. A když už tak se rozhodně dítě nesnaží nějak chránit. Z některých náznaků vyplývá, že si ke své nebožce první ženě taky choval dost hnusně a k dítěti zdá se, nemá žádnou skutečnou citovou vazbu. No a ta šikana dítě ta se projevuje nejdřív jenom tím, že se mu služební i macecha posmívají, říkají, že je nevychované, že smrdí, obvinují ho z nějakých neplech, které ani nemohl spáchat a postupně ho vytlačují z pozice synka z bohaté rodiny na stále nižší pozice. Takže ho nejdřív přesunou do prostoru pro služebnictvo, pak dokonce do nějaké kůlny na dvoře a dítě není ve svém věku schopné takřka žádného odporu. Takže postupně ztrácí vůli do života, stejně jako vůli nějak vzdorovat a prostě jenom smířeně čeká na smrt, která přijde velice brzy. No a proč má kniha v názvu Kuře? No, to je proto, že jediným přítelem dítěte je malé, neduživé kuře, které je stejně jako to dítě utlačované ostatními slepicemi či kuřaty. Takže na sebe dítě i zvíře zbydou a společně trpí a čekají na smrt, která je asi, se dá chápat jako vysvobození do nějaké míry. No a jak už jsem říkal, s dějem ani nějakou ústřední myšlenkou tady toho moc nevymyslíme. Lidi jsou hnusní. Zvlášť, jim vadí někdo nebo něco, kdo se nemůže bránit. No, a o čem se ale můžeme bavit, je to, jak je novela vystavená formálně. No, to je na svou dobu relativně zajímavé. Případně si můžeme povídat o tom, jakou pozici má kniha v rámci českého i evropského naturalismu. No, jak do něj zapadá, jak se mu vymyká a jak se to stalo, že zrovna tohle dílko se v prostředí českých středních škol Stalo takřka synonymem českého naturalismu. A začnu tedy těmi různými formálními znaky, už protože ty jsou u maturit vlastně to nejdůležitější, že? To vždycky musíte hledat na těch ukázkách. A pokud dostanete nějakou dobře vybranou ukázku, tak vyhrajte si v první řadě z jazykovými prostředky. Že Schleicher využíval češtinu v celé její šíři a používá zde spisovnou mluvu, nářeční prvky, germanizmy, ale i vulgarismy jakkoliv zastaralé dneska už znějící spíše směšně, než nějak urážlivě. Jako dejme tomu holotá a neplešník a podobné záležitosti. No a záleží na edici, kterou budete číst, ale většinou se zachovává i značně archaický jazyk původního textu, který je teda plný přechodníků, zdrobnělin, infinitivů zakončených nati, slova jako sledovati, pracovati a tak podobně. A nemluvě o tom, že Šlejhar měl očividně rád hodně dlouhá souvětí, a ačkoliv je to prozaický epický text, tak autor často používá přirovnání metafory. Některé popisy znějí nejenom básnicky, ale vyloženě jako ornamentálně, skoro ve stylu tady vrchlického nebo dokonce březiny. Takže tam každou chvíli slunce jestí rozráženou, mžící po prach liliové tváře, Umíte si udělat obrázek sami. Prostě. Je to místo hodně lirické, básnické. A dále je zajímavé to, jak vypravěč šetří informacemi a nechává celkem velký prostor pro čtenářovou představivost. A nechává tam velice mnoho nedoučených míst. Mimo jiné neznáme místo ani dobu, v nichž se příběh odehrává. Neznáme ani jméno žádné z hlavních postav. Nevíme, jak se jmenovala matka, jak se jmenuje otec, dítě ani macecha. K těm všem odkazuje vypravěčenou jenom pomocí podstatných men, jako právě otec nebo dítě. No. No, za to ale z nějakého důvodu známe jména služebníků. Ta hodná stará služebná, kterou pak vyhodí, to je katla. Zlá služebná, nová je rezavá pepka. S tím, že u ní tu zlobu očividně má symbolizovat její vzhled, tedy že má být tlustá, má sražené čelo a zákařné oči. Kromě toho, jak všichni víme ze South Parku, tak zrskové nemají duši, že? To je taky. A u Masechy je to zase naopak, ta je líčena jako hrozně krásná a mladá a elegantní. Takže v jejím případě je zlo naopak ukryté za pěkným zevnějškem. Že se ta macecha s tou pepkou pěkně doplňují. Že jedna má, je vylíčená jako hrozně krásná, druhá jako strašně ošklivá a nesympatická, ale ve výsledku je to takové dokonalá dvojice padouchů. A ta nedořečenost se ale týká i jiných detailů. S tím, že nám autor zároveň dává dost informací na to, abychom se mohli pokoušet si domýšlet ta nedořečená místa. můžeme hledat odpovědi. U mě osobně to fungovalo dost dobře a domýšlel jsem si každou chvíli. V podstatě můžete tuhle knihu díky její nedořečenosti pojmout jako takovou malou hru. No. Například, neznáme věk dítěte, který by nám mohl mnohé napovědět. Nicméně vyprávění obsahuje řadu detailů, které nám můžou pomoct aspoň hádat. Mimo jiné je dítě dost velké na to, aby dokázalo mluvit a vyjadřovat svá přání a potřeby. No, takže není to vyložené na mluvně. A když ho macecha obviní, že zašpěl kuchyni, tak se úspěšně brání jednou, že se evidentně jedná o psí stopy. No což opět nám může napovědět, že už to není jako úplně totálně um, naivní nebo takové dítě, které by nebylo schopné se nějak bránit. To nám taky něco řekne. Dále ale vidíme, že umí počítat jenom do pěti a ještě dělá chyby. Což mě osobně neřekne tak moc, protože netuším, jak vypadala jakákoliv forma gramotnosti na české vesnici 19. století. Ale co je důležitější a co nám říká se nejvíce jeho vyspělosti, je to, že ještě vůbec nechápe koncept smrti třeba. Jo, že nechápe, že když jeho matka zemřela, tak se prostě už nevrátí. I když později to samozřejmě pomalu chápat začne. E, nebo že jo, nechápe, kdo je ta macecha vlastně, jako, jak to, že najednou je maminka někdo, kdo nebyl předtím maminka. Jo, to, takovéhle základní věci ještě tomu ještě nerozumí, což opět značí, že jako nejspíše dost malé. Každopádně, když jsem říkal, že e, dítě leží a čeká na smrt, tak ve skutečnosti to dítě ještě koncept smrti ani nechápe. No, jsem se vyjádřil nepřesně. A já osobně bych věk to dítě to chápal třeba jako na pět let, ale ty odhady můžou být širší. Jo? Taky, že každé dítě je vyspělé jinak rychle. Že? No, a podobných věcí tam spousta. Myšleno těch nedořečených informací, které se ale můžeme pokoušet uhodnout na základě různých těch náznaků, které nám tam autor potom textu nechal. No ještě bych třeba vyzdvihnul tu nejasnou roli otce. Tady jsem taky otevřená různým interpretacím. A další věc, o které bychom se měli zastavit, je potom postavení vypravěče v rámci toho narrativu. Jelikož vypravěč je takzvaně že airformový, vypráví ve třetí osobě a zná myšlenky nebo motivace různých postav. No a zároveň je ale do celkem vysoké míry nespolehlivý. Jednak proto, co jsem už zmiňoval, tedy že je-li takzvaně vševedoucí, což by se určitě zdálo, když zná myšlenky postav, tak proč nám potom zatajuje některé zásadní informace? No a snadná odpověď by zněla, že je to v rámci nějaké hry autora začtenářem, čtenářem. že se nás pokouší pomocí nespolehlivosti vyprávění nějak více vtáhnout do děje a do procesu spoluvytváření toho daného fikčního světa. že nám autor dává jenom základní kontury příběhu a vlastně nás zve, abychom se přímo podíleli na jeho doplňování. A to může být do nějaké míry pravda. A nikdo to nebudeme moc posoudit. Jak známo, tak záměry autora jsou nedostupné a nežádoucí. Vy jste má videa o smrti autora a o vypravěčově obecně. Na no druhý důvod nespolehlivosti vyprávění, a řekl bych důvod snáze prokazatelný, je ten, že vypravěč mění perspektivy, z nichž příběh vypráví. V některých momentech k nám totiž vyloženě mluví z pozice spisovatele, autora knihy, nikoli je jen vypravěče, který předstírá, že existuje i někde mimo fikční svět té knížky. to znamená, že třeba v jednu chvíli začne mluvit vyloženě o tom, že Jo, čtete ale dětský román a v takovém románu, no, v takovém žánru platí taková a taková pravidla. Takže úplně vystupuje z té své roli vypravěče a vloženě se snaží mluvit k nám jako spisovatel, autor té knihy. A nebo nahodí že občas nějaký společenský kritický komentář ve stylu, že jo. Ale to víte, lidská zloba je nekonečná a bla bla bla. No, což opět není nic výjimečného, zvlášť v rámci realistického románu, nebo i předtím, že jo, na hraně mezi realismem a romantismem, že Viktor Igo tohle dělal. Takže zkrátka vyprávěči často prolamují tu třetí nebo čtvrtou nebo kolikátou stěnu a vystupují z vyprávění a obrací se přímo na čtenáře. A v jiných momentech, ale vyprávěč naopak vlastně jakoby splývá s některou z postav. Skoro výhradně s dítětem. Ale někde taky s kuřetem a na některých vzácných místech i s macechou či služebnictvem. Když se na svět díváme očima některé z těch postav, většinou tedy pohledem toho dítěte, ale přesto se ten vyprávěč stále jako drží nějak odstup. Jo? Komentuje jednání a třeba říká, že té situaci dítě vzhledem ke svému věku nemohlo porozumět. Jo? Ale přesto je v pohled v takových chvílích omezený a často si úplně vzdává nějaké své autonomie a příběh podává vyloženě dětskýma očima. No, takže a v takových momentech se nemůžeme divit, že je vyprávění nespolehlivé, když ho nahlížíme pohledem někoho, kdo nechápe uh, některá úplně základní pravidla společnosti, jako je smrt, manželství a podobné záležitosti. No a navíc často ztrácí kontakt s realitou. Pohybuje se někde na pomezí halucinace, snu a reality. No, takže ten vypravěč, ta vypravěčská entita je velice jako široká. Pohybuje se od skoro jakoby splývání s postavami a nazírání světa jejich očima, až po jaké se vlastně vystupování z té role vypravěče a stylizování se vyloženě do role skutečného člověka, spisovatele. No, opět tohle je celkem jako neobvykle na to, že se nacházíme na konci 19. století. No, a tak bych chtěl ještě něco říct o tom, jak se v knize projevuje vliv naturalismu. V první řadě můžeme opět použít klasickou zjednodušenou školskou definici, že naturalismus je akorát vyhrocený realismus. A že naturalistické prozy realisticky zachycují nějaký aspekt života, ať už jedince nebo společnosti, s tím, že se na rozdíl od realismu nevyhýbají ani popisu extrémních věcí, které byly dříve v literatuře tabu. A tedy nejen, dejme tomu, manželské nevěry či domácímu násilí, které řeší i realismus, ale také třeba alkoholismu, prostituci. A v popisu reality se v naturalismu nevyhýbáme ani že prostě vyměšování tělesných tekutin, nebo jak se to říká správně. No, takže v kuřeti nám vypraví, či jako nějak netají, co všechno ze sebe dítě během nemoci vylučovalo, jak moc to smrdělo a tak podobně. Dobře, opět, tohle už zní dneska jako samozřejmost. Ale zatímco starší literatura se jako nikdy nebála krve, a usekaných hlav a tak podobně. Tak dejme tomu zobrazování sexu nebo vylučování bylo prostě tabu. No, Shakespeare nemá problém v Hamletovi zabít čtyři pěti nebo stav, ale nikdo vám neřekne, jakou polohu měla Ophélie nejradši v posteli. kolikrát denně potřeboval král Claudius na velkou. No, tohle nejdřív začal měnit především francouzský básník Baudelaire, který vyloženě že jo, estetizoval ošklivost. psal básně o tom, jak mrtvému koni lezou z břicha červy a podobně. Nicméně u naturalismu už ani nejde o nějakou estetizaci. Naturalisti se ve zobrazování těch nechutných detailů jako nesnaží hledat nějakou krásu na ruby, ale prostě to jenom chápu jako součást života, kterou prostě nemůžu zatajovat. Chtějí-li svět popisovat realisticky. No a další důležitá věc týkající se naturalismu je něco, o čem jsem už tuším mluvil ve videu o Zolovi. A sice fakt, že umělecký naturalismus byl do značné míry propojený se společenskými vědami, které v té době de facto teprve začínaly vznikat jako vědecký obor, pokoušel se zavést nějaké metody, které by umožňovaly zkoumat společnost nebo lidskou psychiku, aspoň do nějaké míry objektivně, aby tak dokázaly společenské vědy držet krok s vědami přírodními, které v té době měly dost velký náskok. No a jedna z prvních metod, jak doměly objektivně zkoumat společnost, se nazývala pozitivismus. A jelikož je tohle maturitní video, tak nebudu zacházet do žádných velkých detailů a jenom zjednodušeně a trošku nepřesně řeknu, že pozitivisti a v návaznosti na ně pak i naturalisti přejali z přírodních věd Darwinovu teorii. teorie evoluce a přirozeného výběru. A chápali i člověka jako skoro kompletně determinovaného, jo, předurčeného. A mysleli si, že člověk je skoro kompletně vytvořený na základě toho, jakým rodičům se narodil. Jo, takže jaké je rasy, do jaké společenské třídy patří, No proto zkrátka dejme tomu u Emila Zoli, pokud jste alkoholik, zemřete jako alkoholik a vaše děti budou nejspíš také alkoholici. Případně u Mopasanta, jo, pokud jste prostitutka, tak můžete dělat cokoliv, ale v očích společnosti zůstanete prostitutkou. Takže na tom ani vy sami nakonec nemůžete nic změnit. No a zároveň se do téhle filozofie promítla i teorie přirozeného výběru. Do teze o tom, že v přírodě přežije jenom ten nejsilnější. A tohle opět vidíte taky u Šlejhara tu paralelu mezi slabým kuřetem, zvířetem a slabým dítětem, které prostě v sobě nemají dost předpokladů na to, aby dokázali přežít. Takže ti ostatní, silní, prostě zabijí, aby z toho měli nějaký vlastní prospěch. No a to zároveň neznamená, že by byl šlejhar nějaký jo, sociální darwinista, nebo nedej bože eugenik, a že jich v té době byl. Jo, on spíše situaci popisoval jako nějaký daný a nezměnitelný fakt, ale nějak to neoslavoval. Jo, naopak naříkal nad tím. Hmm? Zároveň ale nemůžeme tvrdit, že by byl Šlejhár nějaký jako revolucionář nebo nedej bože marxista. V si se navrhuje spojenectví slabých, podobně jako Marx, anarchisti nebo jiní významní levicoví myslitelé té doby. Ovšem Šlejhár navrhuje spojenectví slabých jen jako nějakou formu vzájemné útěchy. Nikoliv jako nástroj toho, jak by měli početnější slabí bojovat proti silnějším, ovšem méně početným silným. Jo, on prostě jenom v souladu s Darwinovou evoluční teorií chápe slabé jedince jako někoho, komu je dáno trpět a nemůže s tím nic dělat, pro které je prostě skoro jako lepší, když jim skončí to trápení životní. A Šlejhar na to nadává, ale zároveň nenabízí žádné řešení. Jenom jako zdánlivě, realisticky konstatuje, že stejně jako nemůže přežít nedomrlé kuře v konkurence zdravých a silných kuřat, tak nemůže přežít ani nechtěné dítě, které nemá ochranu někoho silnějšího. No a úplně poslední věc, kterou bych měl zmínit, je nakolik můžeme řadit dílo čistě k naturalismu a nakolik se podobá i některým jiným uměleckým směrům. No a vzhledem k tomu, co jsem zatím řekl o tematizace hnusu, šoku a evoluční teorie, očividně nebudu tvrdit, že je kuře k naturalismu řazeno chybně. Kromě toho se ale odlišuje od vyložení naturalistických autorů, jako byly v některých fázích své spisovatelské kariéry, dejme tomu, že jo, Karel Matěj Čapek-Chod, Václav Hladík, Karel Žák, do nějaké míry Vilém Mrštík. Jo, od těch se Šlejhar odlišuje, podle mě především tím, že jeho text je lidičtější. Že více pracuje s metaforami, částečně i ze symboly. Nebo i s nějakou mystikou částečně. No, že, jak už jsem říkal, v některých popisech Šlejharův styl připomíná Otokara Březinu. Jo, jakkoliv jsou ty Šlejharové metafory mnohem méně komplikované. No a svým způsobem můžeme v díle, trošku anachronicky, ale můžeme tam hledat i prvky expresionismu. A ten si se tehdy ještě nebyl jako nějak teoreticky definovaný, ale Edward Munch už tehdy pracoval na svém výkřiku a Schleicher zkrátka žil ve stejném světě, ze kterého expresionismus vyvstal. A taky v jeho díle nacházíme typicky expresionistickou snahu o nalezení nějakého místa ve světě, ve kterém už neexistují žádné jistoty. Láska nebo dobro a podobné vznešené pojmy jsou spíš jenom karikovány. Ostatně třeba i vykreslení těch zlých charakterů Macechy či služebnictva, myslím, hraničí s karikaturou. Jo. Ty postavy jsou podle mého čtení jako naprosto kompletně a objektivně ploché, ploše zlé. Jo, za celou knihu neudělají nic, co by značilo jen náznak nějaké základní lidskosti. Jo. Samozřejmě tohle zní jako karikatura. Víme, že v, lidi prostě většinou nejsou tak jako, že cartoonish evil, že? Že, to, že to nejsou takové pohádkový padouši, ale že většina lidí je prostě směs nějakých dobrých a špatných vlastností. Já tím samozřejmě neříkám, že Kuřa Malanocholik je expresionistické dílo. Říkám jenom to, že je tu naturalistické dílo, ve kterém ale nalezneme i některé stopy expresionistického vidění světa, které v té době ve společnosti zkrátka začínalo být stále patrnější a pomalu se začínalo dostávat i do uměleckých podob stvárnění společnosti. Podobně jako dneska můžou psát postmoderní romány autoři, kteří ani nevědí, jak je definovaný postmoderní román, ale zkrátka jenom žijí v postmoderní společnosti, kde se to potom promítá do jejich děl. Takže kromě naturalismu nacházíme v kuřeti podle mě i prvky expresionismu a částečně symbolismu. Zkrátka je to dílo moderní. A to je myslím všechno. Takové základní a jednoduché shrnutí nějakých nezbytných fakt, která byste měli mít po ruce. Chcete-li u maturity nebo třeba jen zkoušky před tabulí mluvit o kuřetě Melancholikovi. mluvil bych déle, ale je to pro mě dneska fakt utrpení s tím zacpaným nosem. No a příští video budou výsledky didaktických testů, nejspíš pozítří nebo kde, že jo? V úterý se to píše, pokud se nepletu. A potom už doufám, že budu moc udělat to, o co si řeknete v komentářích pod dnešním videem. A jinak to znáte. Pokud se vám video líbilo, nebo jste s ním se si něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Um, já nevím, že jo, nějakou knihu si pište, kterou mám udělat, nebo jenom komentujte blbosti, abyste mi pomohli s YouTube algoritmem. Dále nás můžete najít také na sociálních sítích, hlavně na Facebooku a Instagramu, na výčetu. Úterky a čtvrtky od půl sedmé streamuju a Twitchi videohry. A příležitostně tam řešíme i literaturu a filozofii. A pokud máte pocit, že byste nám chtěli na produkci těch videí přispět finančně, protože chápete, že mě zabere nějaký čas ty knížky přečíst. A Danovi zabere nějaký čas se střídat ta videa. V takovém případě nám taky můžete přispět na Patreon, kde na oplátku dostanete bonusové podcasty, přístup do Discordu a podobné věci. Případně pokud chcete přispět jenom jednorázově a něco z toho mít, můžete si koupit taky náš merch, který myslím oceníte především v tom případě, že máte stejně jako rádi. já rádi praverečníky. Nemyslím kýdlu, ale na pohled. A to už je pro naše úplně všechno. Uvidíme se v úterý u výsledku Lidakťáku pokud jste maturanti. Pokud nejste, tak se uvidíme u víkendu u dalšího videa. Nazdar.